Došlo na to, čeho se všichni obávali. Troubky na Přerovsku se musí evakuovat kvůli extrémnímu ohrožení. Voda má do sídla ležícího u soutoku Moravy a Bečvy dorazit po půlnoci. Troubky jsou symbolem katastrofálních záplav z roku 1997. A ani za 25 let se tam nepodařilo postavit dostatečný protipovodňový val. Povodňová vlna zasáhla také město Luže na Chrudimsku. Hladina řeky Novohradky se v 10 minutách zvýšila o více než půl metru. Evakuují se tak 200 lidí. Taky z Bruntálska přicházejí zprávy o ničivé síle vody. Až 80% území Krnova je teď pod vodou. Zasaženo je také Jesenicko. Pod náporem vody nevydržely v oblasti Jeseníku starší domy. Aspoň trochu dobrou zprávou je, že ve městě Jeseník i v jeho okolí začala voda postupně opadávat a není tak nutná další evakuace obyvatel. Povodním a evakuacím lidé čelí napříč celou republikou. Naši reportéři natáčeli je přímo v terénu s těmi, které aktuální povodně zasáhly. Špatný, je to hrozný. No. To já jsem si to nemyslela ani, že to takhle bude. A když hlásili v Rakousku, tak povídám, to ono se sem přijde. To přišlo z Jeseníku, nějaká ta vlna. No a měli jsme tu klid a teď bohužel. Sklep je prostě na úrovni terénu, takže ten bude komplet. No, tak vyroste to, nevím, stojím tu půl hodiny, asi 10 cm, takže jde to rychle, no. Já jsem ve třetím patře, tak nečekal jsem to teda popravdě, věřil, byl jsem na hranici nějak, to vlastně tady ta oblast je na hranici, to zaplavové, a myslel jsem si teda, že to dobře dopadne, ale vypadá to teda, je to extrém. No, já se evakuovat nedám, protože já bydlím v 8. patře, že, takže tam se to asi ne to. To asi nedotkne, takže ty dva dny bude muset vydržet. No. Co k tomu mám říct? Zažili jsme to v roce 97, zažíváme to teď. Doufám, že to nebude takové velké, jaké to bylo. Ježíš, panáčku, já už blázním z toho. Já jsem tady byl včera ráno, tak to nebylo tak špatný. Potřebu oni odpustili, tady sundali ten buben, tím pádem se víc vody dostalo dolů a vyrovnalo se to, no. Ale teďka, nevím, jestli teďka měla přelec ta Chučenecká přehrada, tak nevím, jak to dopadne. Tu vodu v těch minulých povodních, tak to bylo horší. Takže se těšíme, že to dopadne dobře, že se nikomu nic nestane. Jak a to je hlavní. Tak ono vždycky je lepší dopředu, než potom pozdě, ale tady to zatím vypadá dobře. Určitě jsou obavy, a když si všimnete našeho mlýna, tak máme i vrata zapěnovaný a na dvoře budeme mít úplně sucho, jo? No, je to zaplať pánbůh zatím ještě pro písek celkem dobrá, ale je mi líto lidí na Moravě. A za chvilku přijdeme o sochy a čekáme, jestli se to bude zhoršovat nebo ne. Bydlíme kousek od písku v Zátaví, tam máme půl metru k baráku, takže uvidíme, no. Ve sklepě tam máme asi metr vody a potom vlastně, jak máme jakoby kotel a to, tak tam je, já nevím, asi tak nějakých 30 cm. Manžel tady odsaď pochází, takže jeho syn to tady měl do 3/4 místnosti. Je to hrozný, celou noc jsme nespali. Příhraniční obec Višňová ve Frýdlanském Výběžku je stejně jako v sobotu odříznuta od zbytku Liberecka. Voda z rozvodněné Smědé zaplavila všechny přístupové silnice do obce. Přímo ve Višňově je náš reportér Libor Tampier. Libore, dá se teď do Višňové, anebo z ní nějak dostat? Jaká je prognóza? Dobré odpoledne, tak do Višňové se dá dostat, pokud máte obojživelné vozidlo a nebo hasičskou Tatru, jinak už neprojedete. Tady za mnou vlastně je obec Višňová, já stojím zhruba na hranici obce a dál už to nejde, silnice jsou zaplavené a je tam opravdu vody skoro po pás, takže nikdo už se z obce nebo do obce nedostane těmi běžnými prostředky. I proto nakonec tady byl před malou chvílí hejtman Libereckého kraje a ministr vnitra Vít Rakušan a hejtman oznámil, že právě pro Frýdlantsko, pro území obce s rozšířenou působností Frýdlant vyhlašuje stav nebezpečí. To je tady vlastně to území, kterým protéká řeka Smědá, která je za mnou, která neustále stoupá, její hladina roste.
Sice ne příliš rychlé tady ve Višňové, ale vytrvalé. Já jsem měl možnost odpoledne nebo krátce popolední pozorovat tu situaci v Hejnicích, to je proti proudu těsně pod horami, a tam té vody bylo výrazně víc než včera a trvá to zhruba 5 hodin, než ta voda sem doteče, takže dá se očekávat, že ještě hladina poroste. Hejtman tady před malou chvílí opakoval výzvu lidem, aby raději opustili své domovy, především ti, kteří bydlí u těch povodňových valů, které tady byly vybudovány po ničivé povodni v roce 2010, a právě i přes ně by voda mohla jít a potom by tedy bylo prý velmi obtížné ty lidi evakuovat. V místní tělocvičně už jsou připraveny lehátka pro lidi. My úplně přesně nevíme, co se tam děje, to spojení s lidmi, kteří tam pracují a zasahují, není jednoduché, nemají čas na to vyřizovat telefonáty. Nicméně ta situace opravdu tady není příznivá i vzhledem k tomu, že tady neustále prší. Neustále prší také v Jizerských horách. Je to místo, kde v České republice zatím dnes napršelo nejvíc vody, takže zřejmě to tady celé ještě vůbec nekončí. Situace je složitá také v jižních Čechách. Tady už na několika místech evakuovali desítky lidí. Přelila se například Husinecká přehrada a hladina Lužnice na některých místech vystoupala na třetí stupeň povodňové aktivity. My teď míříme k obci Majdalena, kde nad řekou Lužnicí máme naši kolegyni Pavlínu Polatovou. Pavlíno, tak jaké komplikace tam povodně způsobily? Dobrý večer, my jsme teď kousek za obcí Majdalena, kde jsme vlastně celý den natáčeli. Majdaleně vlastně už během dopoledne se Lužnice dostala na ten třetí extrémní stupeň povodně a zaplavila několik domů a místní starosta vyzval, aby se lidé, někteří i lidé evakuovali. Ti to většinou uposlechli, útočiště vlastně našli většinou u svých známých, příbuzných, anebo v kulturním domě. Já už mám vedle sebe jednoho z obyvatel Majdaleny, pana Zavadila. Mě by zajímalo, jaká ta situace v Majdaleně je teď momentálně. Hezký podvečer. Situace v Majdaleně není bohužel moc příznivá. Už nám teče trošku do domů. Samozřejmě složky jsou aktivované ve 100%. Majdalenští hasiči a veškeré složky okolo pomáhají. Nicméně predikce na pondělí a na úterý není moc příznivá, v Majdaleně má pršet, ale doufejme, že to zvládneme a nebude to, jako to bylo v roce 2002. Já ještě upřesním, že my stojíme na mostě, který je kousek pod jezem Pilař, kde byla vlastně ta predikce 50-leté vody, a vedle mě už stojí starosta Hamru, pan Panenka. Pane starosto, jak ta Lužnice vám tu situaci tady dneska komplikovala a jak ji ještě komplikovat bude? Dobrý večer všem. Lužnice nám zkomplikovala situaci velmi, když ty predikce jsme hlásili dlouho dopředu a všichni o tom věděli, tak ta vlna přišla velmi rychle. Kolem 7 hodiny ráno začala Lužnice stoupat z nějakých 70 kubíků na 140 a kolem nějaké 11. hodiny jsme měli 220 kubíků a 452 cm. Bylo to o 30 cm méně, než byly povodně v roce 2002. Každopádně ta situace není dobrá, ale Lužnice, zaplať pánbůh, už kulminuje. Jaká tady bude podle vašich prognóz nebo prognóz, které máte i od vodohospodářů, jaká tady bude ta dnešní noc? Já doufám, že opravdu ta voda bude pomalu padat, daří se nám odčerpávat sklepy, daří se nám některé zahrady čistit, takže čeká nás určitě perná noc, tak jak byly ty dvě předtím, ale věřím, že už se blízká na lepší časy, i když má v pondělí ještě pršet. Vy jste, než jsme vstupovali, tak jste mi říkal o nějakém nešvaru, který se tady rozmohl. O co konkrétně jde? Jak to nazval jeden pán z hasičského záchranného sboru, je to povodňová turistika. Nám obrovsky komplikuje práci to, že tady na tom mostě je pořád spoustu lidí, zastavují tady i auta a stěžuje nám to průjezd veškeré techniky.
Já bych chtěl opravdu všechny poprosit, aby na ten most nechodili nám do prostředka, aby když tam přijdou, tak opravdu dodržovali pokyny hasičů, protože tady provoz řídí náš záchranný sbor, takže sbor dobrovolných hasičů Hamr. Prosím, poslouchejte je a nedělejte z toho turistiku, usnadníte nám opravdu moc práce. Já vám děkuji za rozhovor a budeme držet palce, aby se ta voda co nejdříve tady dostala zase zpátky na tu úroveň, jakou bývá obvykle. Já vám moc krát děkuji za to, že nám budete držet palce. Hezký večer.